den, my jsme dneska Sigma Olomouc, hrajeme zlatou skupinu, co se byla nádherná. Nejlepší zápas se nám povedl proti Spartě, kde jsme remizovali 3-3. Nejhezčí gol byl dal tady Paťa Máčala z přímáku do Šibenice. Můj nejhezčí zákrok se mi povedl proti Spartě Praha a s fanouškama jsme spokojení a trenéři nás podporují, ať vyhrajeme.